kde někde probíhá hranice mezi těmi špionážními knížkami, které si kupujeme na letišti a pak je, když přistaneme na druhé straně, vyhodíme, a mezi literaturou, která pojednává také o světě špionáže nebo o světě zpravodajských služeb. Dobrý den, vážní přátelé, vítám vás v knihovně Václava Havla. Jsme rádi, že sledujete Havel Channel. Dnešní otazníky budou věnovány literatuře. 12. prosince minulého roku zemřel David Cornwell, neboli John le Carré, výjimečný významný spisovatel britský druhé poloviny 20. století, autora a knihu Hlubý tunel připomene Michal Žantovský, překladatel titulu. Vítám vás. Dobrý den, děkuji za pozvání do Havel Channel. Hlubý tunel vyšel v péči nakladatelství Argo a na pultech českých knihkupectví se objevil v závěru roku 2019. Je ohlédnutím za výjimečným, velmi dobrodružným životem autora. A já vás poprosím jednak, abyste knihu krátce představil, a druhak, abyste možná ji nějak i žánrově zařadil, protože dá se říct, že se jedná o povídky s autobiografickými prvky nebo životopisnými prvky, anebo možná netradičně nechronologické vzpomínky. No, ta kniha je právě výjimečná možná tím, že je těžké ji žánrově určit. Autor sám v úvodu uvádí, že jsou to vzpomínky vyprávěné podle paměti, čímž jaksi dává najevo, že takhle si to pamatuje, ale to ještě neznamená, že takhle to nutně muselo být. A ono to vypovídá něco o tom, jak naše paměť funguje obecně a jak máme při zpětném pohledu potíže, jak si rozlišit to, co si pamatujeme od toho, co se skutečně stalo. A Cornwellovi nebo le Carrému to zase jak si poskytovalo při tom vyprávění daleko větší volnost a daleko větší jak si tvůrčí možnosti. O tom, co skutečně v tom je fakt, co je jak si fikce, se asi člověk doví víc od autorů jeho akademických biografií Adama Sismena a další, kde právě některé ty věci se snaží uvádět na pravou míru. V knize znívá mimo jiné, že špionáž a psaní románů jsou nerozluční druzy. Musíme říct pro čtenáře, kteří autora neznají, že John le Carré byl členem tajných služeb v 50. a 60. letech. Už v nějakém 25 letech byl, můžeme říct, naverbován k této službě. Dá se říct, nebo můžeme říct, že jeho nadřízení s tímto souhlasili? Že jsou špionáž a romány nerozluční druzy? Protože jestli musel nebo měl tu tendenci romány dávat svým nadřízeným, dejme tomu, ke schválení? Tak on tam také v těch vzpomínkách jaksi uvádí, že do toho světa přetvářek a klamů vlastně už vstupoval jako připravený, protože vyrůstal v takové nestandardní rodině. Jeho otec byl, řekli bychom, v zásadě profesionální podvodník a už v dětství tedy s ním le Carré zažíval některá ta dobrodružství a tak si navykl také na to, co je pravda a co není pravda, dívat z tohoto zorného úhlu. V Británii je poměrně přísný zákon o ochraně utajovaných skutečností, který se pro příslušníky tajných služeb a další, kteří zacházejí s oficiální tajemstvími, vztahuje nejenom na dobu, kdy v nich působí, ale i na dobu poté, co z nich odejdou. Takže někteří angličtí, britští romanopisci, kteří byli zároveň špiony jako Graham Greene a Somerset Maugham
a další se kvůli tomu dostávali s těmi službami do konfliktu a do potíží a Le Carré sám odmítal vlastně mluvit o své minulosti v těch tajných službách až do nedávné doby, kdy zřejmě ty námitky jeho bývalých nadřízených pominuly a kdy už ta tajemství, o kterých se ve svých románech fiktivně nebo skutečně zmiňuje, už nejsou tak citlivá. Mm-hmm. Nicméně i v tom hlubém tunelu některé osoby jako nejmenuje, mluví o nich, jako uvádí nějaké křestní jméno, takže pořád nějaká asi autocenzura, jako lojalita vůči té službě u něj platila. Ona to třeba není někoho neohrozil, nebo... Lojalita vůči té službě, některé postavy v těch vzpomínkách mají jiná jména. A on vysvětluje, že to je také jaksi z ohledu na ně samotné a na jejich rodiny, protože ta v některých případech se ta minulost může s lidmi táhnout velmi dlouho. Je jako odvážné tvrdit, že hrdina románu Johna Le Carré, George Smiley, zvedl laťku špionážním románům? Že právě tím, že přinesl hrdinu, který je chybující, který si zakládá na poněkud jiných atributech než perfektní James Bond, který zvládne veškeré situace a je vždy šarmantní, tak naopak George Smiley je muž zakaboněný, muž s mírnou nadváhou, muž jako více realistický a vlastně dá se říct, že Ian Fleming romantizuje špionáž. Jsou to, dá se říct, jako pohledy nerealistické, aspoň z pohledu čtenářů. Tak dá se říct, že zvedl laťku špionážním románům John Le Carré? Já si myslím, že právě zde někde probíhá hranice mezi těmi špionážními knížkami, které si kupujeme na letišti a pak je, když přistaneme na druhé straně, vyhodíme, a mezi literaturou, která pojednává také o světě špionáže nebo o světě zpravodajských služeb. A v tomto ohledu John Le Carré, ale také Graham Greene, také Somerset Maugham a další, jaksi patří jednoznačně do té oblasti literatury, která líčí i příběhy jaksi o špionech. Ten George Smiley je v podstatě antihrdina, ale nejenom on, John Le Carré zbavuje celý ten svět té špionáže, té romantické aury a nejvíc vlastně ho na tom tématu prostě zajímá ta morální nejednoznačnost, morální ambivalence, protože bez ohledu na to, jestli hájí správné hodnoty ta služba a správný politický systém nebo zločinný politický systém a tak dále, tak všechny služby pracují s klamáním lidí, se zradou, ty, které pak jedna strana líčí jako hrdiny, jsou pro tu druhou stranu celkem z pochopitelných důvodů zrádci. A v tomhletom světu, který nemá ty černobílé kontury, ale který se skládá z tisíce odstínů šedi a pološera, se právě těm příběhům Le Carrého daří a vzniká z nich něco, co jaksi bezesporu je literatura. Člověk si přitom prostě uvědomí, že vlastně každá velká literatura pracuje jaksi s morální ambivalencí, že tam nejsou nikde jednoznačnosti, antická dramata, jaksi všichni jejich hrdinové mají svoje vlastní motivy a své vlastní nutkání. V Otelovi kromě Jaga není žádná vlastně vysloveně záporná postava a tak dále. A teprve právě na tom sváření těch psychologických motivů, na tom, jak se člověk vyrovnává s realitou,
jak si realitu pro sebe přizpůsobuje, jak oni přesvědčuje nebo klame druhé a tak dále, tak to je látka, z které vznikají velké příběhy a velká literatura. Z těch ostatních příběhů, kde je to jednoduché, vznikají pohádky. Pohádky jsou taky jaksi hezké věci a proto máme rádi pohádky, máme rádi westerny a máme rádi i toho Jamesa Bonda, ale je to o něčem jiném, než o tom, co chápeme jako opravdu velká literatura. A dá se tedy říct, že tu dobu, kterou popisoval, ať už třeba období studené války nebo poválečnou dobu Evropy, dokázal tím popisem charakteru nastavit zrcadlo společnosti i tou kritikou, dejme tomu společnosti na těch nejvyšších místech, i vlastně kritikou vnitřní, protože stejně jako Graham Greene se pustil do toho, aby odkryl předsudky a faleš, která vlastně panovala i v MI5, MI6, což jestli to je právě tím zrcadlem. David Cornwell byl v podstatě rebel. A to souviselo s tím, jak vyrůstal a s tím, jak vlastně vyrůstal ne v harmonii s tou společností, ale svým způsobem tajně a ve skrytu a tak dále. A tím se u něj vyvinul, myslím, jedinečný cit pro přetvářku, pokrytectví a tak dále. A to je něco, co on nesnáší a na rozdíl od jiných autorů nemá jaksi potíže to odkrývat i v případě zpravodajských služeb, dokonce těch, u kterých pracoval. On je vidí kromě jiného taky jako ty byrokratické molochy, kterými jsou, kde lidé usilují o kariéru, kam často přicházejí se zištnými úmysly, intrikují jeden proti druhému a tak dále. A to se samozřejmě vměšuje do té vlastní činnosti té služby, která se snaží odhalit cizího špiona nebo provést nějakou vlastní zpravodajskou operaci. Často to vede k jejich selhání, k jejich kolapsu a tak dále. A to je, když potom čteme historické materiály o činnosti MI5 nebo MI6 nebo CIA o KGB nebo STB, ani nemluvě, tak z toho jako zcela jasně poznáváme, že tenhle ten moment byl tam všudy přítomný a v některých ohledech, bohužel, a v některých ohledech naštěstí, mařil tu práci těch služeb. Děkuji za rozhovor a sledujte i naše další pořady na Havel Channel.